Tohle video je pouze záznam ze streamu, tak buďte schovývaví, berte to v pohodě a užívejte si ho. Mrzí mě, že vás tady nebylo 1500, každopádně pokavať se vám tady ten... Ty vole, já mám fakt p***lý hlasy. Ne! Ne! To si děláš p***l! Zdravím všechny a vítám všechny po strašlivě dlouhý době na dalším streamu. Dneska jsem se na to trošku vohodil, mám tady nový mikrofon, asi jsem to úplně přeřval, takže možná jste slyšeli veliký ono. Každopádně vás tady všechny vítám, doufám, že si dnešní stream užijete. Vohodil jsem se na to slavnostně, máme tady dětské šampáňo a bude tady živá otvíračka a já vlastně jenom si to dokážu otevřít, takže rozhodně bude sranda. Ještě jednou díky moc všem, že jste tady, je vás tady strašně moc. Samozřejmě si zahrajeme i challenge, ale ještě prvně si tady trošku pokecáme a zahrajeme si tady s tímhle s tím šampáněm. Máme to na oslavu nově dosažených 50 000 odběratelů. Já bych vám to chtěl ještě jednou všem hrozně moc poděkovat. Tohle logo chci dát i na merch, na kterým brzo začnu pracovat, nemusíte se bát. Tak logo, co vy dobro, to už máme natočený. Pravděpodobně si pokecám kalhoty, který mám, jo, mám kalhoty dneska. Pravděpodobně si je neskutečně poseru, pokecám. Mě si, wow, je vidět čout? Je vidět, byl vidět, takže na vás, dámy a pánové, já tady mám připravenou nejvíc sexy skleničku, takovouhle, jo. Jak se z toho kouří, poslouchejte. Co říkáte na nový mikrofon? Přátelé, na vás pořádně na zdraví a díky. Tohle bylo nejvíc na vás, přátelé. Já jsem si tady tu challenge nějak tak připravil. Máme tady i nějakou otvíračku, máme tady klan čestku, máme tady tyhle česky, mám to otevřít teď. A nebo to mám otevřít až v nějakém videu, který mimochodem chystám, kde koupím tu. Já vám to prozradím, jo. Budu kupovat tu oferku za 600 korun, takže. Mě můžete pořádně politovat. Nebudem to zdržovat. Silver chest opening jako kráva. Wow, jsem se překlik. Silver chestky, to prostě máme všichni nejradši, že jo. Hudba je asi slyšet trošku nahlas, a jí trošku slumím. A s tom si ve sluchátkách, protože neslyším sám sebe. Skoro. O, teď je to příjemný, teď slyším dokonce i sebe. Tak jo, gold chestku, otvíračka největší. Oh, minion horda už může jít skoro na další level. Kolik? Co jsem to právě provedl, pane bože. Minion hordě zbývá kolik? 18. 18 minion hord není problém. No a největší otvíračka bude asi tady z klan čestky, takže tam mi minule padl epic v minulém videu, tak uvidíme, jak se... Ne, tam mi nepadnul, to bylo v té Sudden Death čestce, že jo. Nějaký goldy, 26 Elite Barbarian, 28 zepů, 8 kolektorů, 86 goblinů, 100 arrows, epic jenom, 19 furnace a 3 dark princeové. Dobře, stav 7-2, hrál jsem to dvakrát. A nechal jsem si to takhle, protože doufám, že mě bude stačit, když dám těch 8 vinu, jo? Když dám teďka jednu výhru, tak si odemknu Flying Machine a můžu jít domů. Sice to bude trošku clickbait tady ten stream, ale to vůbec nevadí. Stream je čistý, mě to jde čisto, demonko díky, to jsem přesně tohle potřeboval. Takový speciální, mě to draft, přátelé, nesnáším drafty, ale vezmu si exíka, protože chci být trošku cringy kid v téhle hře. Archerky, lock. A uvidíme, co nám namíchal on, no. Zatím ten deck nevypadá úplně špatně, potřebuješ 9 wins. 9 nebo 8? 8 nebo 9, demonko, to si děláš srandu, jestli potřebuji 9, tak jsem v prdeli. A to je jako fakt, ne, on mi dal Flying Machine. Jeden takový tip pro vás, pokud hrajete tuhle challenge, neberte si Flying Machine. Jo? Podívejte se, to je defenzíva, co? Prostě jsem defendil graveyardem. Neměl jsem nic asi lepšího. Tak, dát goblina na tyhle malý hovada. A co takhle tam hodit graveyard? Oj, tady to vypadá na Royal Giant deck. No vypadá, on to je Royal Giant deck. No. Já tady nahodím lock a vezmu mu zároveň tady i nějaký ty spear gobliny. A vypadá to, že jeho tower jde dolů. Ne, ještě ne, je dole, super. Takže zatím vedu. Já jsem za... Poslední dva dny nabral 1000 odběratelů. Za banditka, jak stopla toho prince, hezky. 1000 odběrů mi přibylo během posledních dvou dnů, což beru jako něco naprosto neuvěřitelného. Takže vám za to ještě jednou všem i nově příchozím moc děkuju, vážím si vaší podpory. Toho balana už nezastavím, jdu si svojí stranou, hezky. Já ho tam stejně hodím proti tomu princovi, hezky. A princ si dal jenom jeden hit za celou dobu.
Miner se nezaměřil na Dart Goblina, Bendita na towerce se střelila Ice Spiritku, druhý Dart Goblin, Exeek, Lava, všechno Archerky, všechno jde na, tady na towerku. Ice Wizard, on už brání Goblin Hatem, to už je, to už něco ukazuje, že ten borec je fakt jakože v řiti. Takže Benditka a vypadá to na Free Crown, brání balónem, tady už borec nemá absolutně žádnou šanci. 3, 2, 1, teď je to tam, Free Crown, osmá výhra, což je úplně parádní. Máme Flying Machine, já jsem spokojený, neříkám, že to teďka můžu prohrát, já bych třeba těch 15 000 goldů fakt potřeboval a dalších 100 Flying Machineů by taky nebylo vůbec špatný. Tak jo, 930 lidí sleduje, OK, máme Flying Machine, jdu dál pokračovat, dokavať jste tady, ať neodcházíte, 1000 lidí dát teďka takhle z rána, to by bylo, nebo z rána, z poledne, to by bylo naprosto skvělý. Co si vezmu? Vezmu si Ice Spiritku, protože ji mám radši. Archerky, Flying Machine je blbost, neberte si ji v této challenge, když ji dostanete. Tady si vezmu Vičku, když už mám tu Ice Spiritku. Já si vezmu lávu, ať je sranda. Mám rád lávu, dám si lávu. 975 lidí sledující stream, možná se to seklo, možná už je vás tady 1000, takže hezky. Tyjo, podívejte se na to. Ten Giant normálně umře jenom kvůli dvou goblinům. A Miner úžasně tankuje. To je skvělý. Větší problém bude s touhle s tou pekou. Ne, Vičko, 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 Vička si jede svoje, tady je to vidět, no. Jedno eliková Ice Spiritka, vypadá to, že mě opět zachrání. Zachránila, výborně. Jsem zvědavý, Flying Machine, tak to si nedá nic. Tady jsem zvědavý, jak se mi povede, ani ty Fire Spiritky. Pravděpodobně to zepne, jsem zvědavý, kolik tam toho dá ten Giant. Nezepnul to, výborně. Tak, jestli má teď kalok, tak budu plakat. Ale vypadá to, že nemá. Ice Spiritka, hezky. A Goblini, myslím si, že dodělají celou towerku. Skoro celou to zvládli sami, takže parádní. Parádní skore. To byl blbej, push, úplně nesmyslný. Já vlastně nevím, proč jsem to udělal. Teď mi tady bude hodně chybět ten Ice Golem. Musí tam teďka někdo dělat s nějakou pilou. Díky Trefe. Tref poslal 30 korun, ani nevím, jestli k tomu něco napsal. Každopádně Trefovi moc děkuju, vyhypujte Trefa v chatu. Je vás tady 1000, takže můžete tady udělat pořádný bordel. Já už jsem vyhrál. Já hraju, věnuju se donatům a... 9 výher, prostě potřebuju to, takže držte palečky, všechny, který máte, na nohou, na rukou, na uších, mě je to fakt jedno, držte všechny palce, co prostě máte. Tentokrát si vezmu Golema, zkusíme to s Golemem, ať je nějaká sranda, rozhodně exíka, budeme drtit trošku. Hele, zkusíme, uvidíme. Hodím to tam. Ne! Každopádně Battle Ramy na towerce, to je pěkný třeba, jo. Na jedvička chcípne v poisonu, yes! Ten poison byl dobrý. Barbaři možná dodělají towerku, nevím, jeden barbar, pojď, ještě hit. Ještě jeden. Nedodělal to, nezvládl to. Každopádně, máme tady Spear Gobliny, teď se to možná trošku laglo, teď jsem to tady viděl taky, ale to bylo fakt nepatrný. A Spear Gobliny dodělávají první towerku, ještě to bránil Fire Spiritkou, což bylo zbytečný. A pravděpodobně půjde Hogrider na moji pravou towerku, protože jsem teďka poslal Golema, já ho tam nechám jít. Furt na ně čekám, nejde lávu. I kdyby ho tam poslal, já ho tam nechám a mezi tím se pokusím zničit druhou towerku. Já nemám lagy, guys. Golem Graveyard, co říkáte na tohle kombo? On mě tady sice zničí towerku, ale já jemu zase tu druhou, to vypadá. Jo, jeho druhá towerka jde dolů. On se mě teďka pokusí sundat na 3, to se mu nepovede, protože tady mám exíka. Golem dodělává druhou towerku a já mám jednu towerku náskok, teď se bude hrát na 3. Protože já si myslím, že on se toho jen tak nevzdá. Půjdeme taky po třech tady. Nevím, jak cípl ten Dart Goblin tam, nebo co on to tam měl hozenýho. Každopádně, OK, nehoď lávu, prosím tě, ne, musím zabít tu Nightwitchku. Skvělé. Jsme loknutý na ní. Skvělý. Mám to bránit? Pomoc? Pomoc. Právě bráním Lightningem Hogridera, protože jsem byl fakt jakože vystrašenej. Ne, já to nestihnu, já ho nestihnu dát na 3. Každopádně výhra jako výhra. A aniž bych něco takového čekal, ze 7-2 jsme se dostali přímo živě na streamu na 10-2, což je naprosto parádní. Vyzvedávám si 15 000 goldů. Démonko LP posílá 40 korun, good luck na otváračky a 100 hype next. Démonko, díky, myslím si, že je to první donate od tebe. Někdy se tě odděším, taky něco pošlu samozřejmě. Ještě dvě takovýhle výhry a těch Flying Machineů vyhraju 100, což bych samozřejmě chtěl ještě víc, takže mi držte zase všechny palce. Minule se vám to povedlo, když jste mi fandili, dal jsem to, takže uvidíme, jak to bude teďka. A
mám radši Dart Goblina. Prostě Vička nebo Dart Goblin, vezmu si to. A vezmu si tuhle tu Vičku. Gardy. A Poison. A myslím si, že s tímhle s tím deckem už by se něco mohl udělat. Každopádně Dart Goblin, to je přesně proč miluji Dart Goblina. Právě se tady sám postaral o celý kanon. A ještě tady celkem slušně damagenu mušketu. Ne, hezky, vyplácal si barel na tohle. Takže tady to vypadá, že ho budu muset jenom barelovat. To nebude zase taková švanda, jako bude to rozhodně hrozně dlouhá a nudná hra, anebo skončíme s remízou. Když dám Dart Goblina sem ke straně, co se stane? Jo, aha, mušketa mi ho sestřelí, no to jsem přesně potřeboval, výborně. Ne, ten Dart Goblin kam on šel? Ajajaj. Takže Flying Machine, já jsem úplně zapomněl, že i v tom deku mám, vypadá to, že musím trošku víc bránit s ním, no. Je skvělý. Podívejte se, myslím si, že tady ten kanon, to jsem viděl, kdo sledoval video od Orange Juice, tak ví, že tady ten kanon nemůže udělat žádný bordel v téhle pozici. Já mám dobrý push teďka, ta Flying Machine zase jsem si ji nevšiml, pochopitelně. On ale hodil dobrý lock, ten byl jakože fakt dobrý. Pojď, Flying Machine! Je to na tobě, 1, 2, 3, 8, 6, kopírujeme fivka, je to tam, 939 lidí sleduje, díky moc všem za podporu. Je tam další towerka. Výhra chci říct. Přátelé, jestli to teďka poseru, tak budu fakt naštvaný. Největší hype teďka, jdeme do toho, nesnáším drafty, chci říct, miluju drafty. Snad jsem se teďka nepokazil karmu. Beru si Night Up, že to je skvělá karta, opravdu do každý situace, beru si Fireballku. Beru si Balóna, nechal jsem mu Royal Giant Up, nebože. A beru si Inferno, hezky. Tady ten deck, jsem pěkně nervózní. Máme ho tady zla. V téhle challenge nikdo nepočítá s Infernem, třeba pro mě je to poprvé, co jsem v téhle challenge, on má zep. Ale neměl ho přesajklený. Teď největší hype od vás. Doufám, že nemá nic na vzduch, já si nepamatuju jeho karty. Balón a Rage. Zatím bez reakce. Brání to X-Bowem. Balón ničí X-Bow. On si vyplácal 6 elíků na tenhle ten tak. Balón na towerce, jedna rána. Jedna rána a dead damage. Úžasný. Na to, kolik si on tam toho vyplácal. Skvělý prostě, jsem spokojený, jo? Sledujte tu Fireball, Flying Machine bránit, jo, tak to byla pěkná blbost, kamaráde, protože Balón i Nightwitchka jsou na towerce a společně to tady celý ničej takhle úžasně. Dead Damage a Betty zabili Wizarda a zbyla tady jenom Flying Machine s takhle malým životem, myslím si, že si ani nedá hit, dala si jeden hit Flying Machine a to mi nevadí. 1100 lidí skoro na streamu, díky moc všem, že sledujete, řvu tady do toho jak blbec, 50 400 odběratelů, chtěl bych vám všem moc poděkovat. To bylo přesně včas ten Electro Wizard. Nesmím zapomínat, že hraje Royal Giant a ještě jsme se nedostali ani do overtimeu, takže ta moje towerka, náskok té towerky vůbec tady nemá žádný smysl. Nemá zep, že jo? Nemá zep! Nezvládl to. Sorry za ten dřev, já jsem fakt úplně moc přehypenej teďka. Flying Machine bude ještě defendit, co hodí tam něco. Jaj, tady se nedostane balon. Každopádně náskok je furt slušný, půl minuta do konce. A balon, který míří pod ragem na towerku, dokáže tam ještě něco udělat, doletí tam. Jedna. Hezky. Ani jsem nečekal, že se něco takového může povíst ze 7-2, prostě dát 5 winů po sobě na blue stackách a ještě živě takhle před váma, kdy to komentuju a nejsem tolik soustředěný, je naprosto úžasný. Seberu 100x Flying Machine, tenhle ten stream je nejvíc úspěšný, je vás tady 50 400 na kanále, 1430 lidí sledující stream, jste naprosto skvělý publikum a bych vám chtěl poděkovat, fandili jste skvěle, díky vám jsem to vyhrál určitě. 3, 2, 1, teď Flying Machine Challenge 12 výher, doufám, že padne nějaká legenda, to by bylo skvělý, to by mě odrovnalo na dnešek už. 11 000 goldů, karty vypadají, že by tam mohla být. 4x Flying Machine, už ji mám fakt hodně krát a hlas mi odchází, já se omlouvám. 10x Furnejska, 84x Minioni, 87x Royal Giant, 14x Tombstone, 115x Tesla, komunky už by měly být pryč, teď je rarky, případný ještě nějak, možná ty komunky, nevím, epiky, a pak by tam mohla být legenda. 27 rare karet, myslím si, že rareky jsou taky pryč. Ne! 204x kanon, zas tak dokonalý to dnes stream nebude. Každopádně 5x X-Bow, děkuju Supercell. Mrzí mě, že vás tady nebylo 1500, každopádně pokavať se vám tady ten... Tyvo, já mám fakt prdeli hlasy. Ne! Ne! To si děláš p***l! To si děláš, p***l! Na vás! Je po druhý životě. Nejhorší čestka v Clash Royale. Nejhorší čestka v Clash Royale a mě padne... Extra porci, tohle nedávám, hoši. Ještě ne, dnes...
nestihl jsem to přesně, ale je to Miner, takže to typoval Miner, měl to správně. Já to slovem, že pravděpodobně bych nebyl vůbec, ale vůbec slyšet. Největší hype dneska, tohle se ještě, to se prostě nestalo, přátelé. Je to Miner. Díky moc, že jste sledovali, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně, lajkněte tenhle stream, protože si to opravdu zaslouží. Pokud jste nový, je vás tady 1400, nezapomeňte přihlásit odběr. Já se omlouvám, že byl tady ten stream kratší, aspoň to se stříhám normálně. A těším se na vás zase u příštího videa. Ahoj. Díky. Odběr, like, koment, všechno. Příště. Ahoj.